Druhá světová válka, část 18. Boje na samotném konci války na českém a moravském území byly poměrně dost nepřehledné. Zatímco americkým a anglickým jednotkám postupujícím na bod setkání s rudou armádou se německé jednotky vdávaly bez boje a dokonce jim kvůli zajetí vycházely vstříc, na území východní a střední Evropy byla situace naprosto odlišná. Němečtí vojáci si byli vědomi zvěrstev, kterých se na území Sovětského svazu dopouštěli, takže celkem oprávněně se obávali sovětského zajetí. Zaprvé až moc dobře věděli, že od sovětských obyvatel se nemohou dočkat ani sebemenší lítosti, natož pak od vojáků nebo odpovědních úřadů, a druhým velmi významným faktorem bylo umístění německých i dalších válečných zajatců na Sibiři. A co dokáže mráz i v centrálních oblastech Sovětského svazu, natož pak na vysokém severu, si mnozí, to ti, kteří přežili Stalingrad nebo byli odtamtud odveleni, velmi dobře uvědomovali. Na druhé straně si uchovávali naději, že z amerického nebo anglického zajetí budou o hodně dříve doma. To byly důvody, kvůli kterým se němečtí vojáci na východní frontě tak urputně bránili, i když věděli moc dobře, že válka končí a že skončí jejich naprostou porážkou. Na druhé straně jsou zaznamenány i některé podivuhodné osudy německých vojáků v sovětském zajetí, ale jsou skutku jen ojedinilé. Uvedu jenom dva takové případy. Ten první se stal v zajateckém táboře na Sibiři u jedné malé a zapadlé výsky. Žili tam jenom děti a ženy a děti do 13 let. Mám na mysli chlapce, protože velká vlastenecká válka pohltila i 15-leté dobrovolníky a dokonce i starci se dobrovolně hlásili na frontu na obranu vlasti. A protože si válka vybrala až neskutečné množství obětí sovětských lidí, mnohdy se do výsky z mužů a chlapců nevrátil nikdo. A právě zde, v takové výsce, se odehrál tento příběh. Jakási představitelka obce, kterou si ostatní ženy zvolili, se obrátila v době sklizně na velitele zajateckého tábora, aby jí poskytl nějaké zajatce, které by ale hlídali při práci vojáci, aby jim zajatci pomohli při polních pracích. Velitel vyhověl. Mezi zajatci byl i jeden voják, narokoval jako 17-letý, německý voják, který byl velice zručný a s primitivními nástroji ženám opravil jakýsi zemědělský stroj. Ženy by si sami neporadili. A tak si tohoto vojáka vyprosili. Ve výsce tak byl jediný muž. A tak se stalo, že náhle několik žen otěhotnělo. Otec byl samozřejmě jenom jeden. Nakonec se s jednou z těch žen oženil. Hle, na vyžádání ostatních byl k dispozici i jim. Ani se později nechtěl vrátit do vlasti. Přijal sovětské občanství a žil v tomto podivném společenství po dlouhá léta. Druhý případ byl obdobný, jenom s tím rozdílem, že se jednalo původně o studenta medicíny, který léčil lidi v jiné, ale též podobné vesnici, a nakonec se i on oženil. Dokonce v Moskvě dostudoval a stal se lékařem po celé sibirské oblasti a váženým občanem. Ale jak říkám, takové události byly jen velmi, ale skutečně jen velmi ojedinělé. Ale teď se vraťme zpět k pražské operaci. Boje a místy i velmi tvrdé pokračovaly 8. května. A to i přesto, že již byl znám podpis kapitulačního aktu v Remeši. Němci se odmítali vzdát a tak útok prvního ukrajinského frontu pokračoval směrem na Louny a Terezín. U Žatce se 5. gardovému mechanizovanému sboru podařilo zajmout kolonu se štábem maršála Ferdinanda Schörnera, který prchal z lázní Velichovek do amerického zajetí. Sověti zajali celý jeho štáb
ale maršál jim unikl, když pouhých několik minut před příjezdem sovětských jednotek se mu podařilo uletět letadlem k Američanům. Scherner byl velmi krutým velitelem. Mezi vojáky měl přezdívku Krvavý Ferdinand. Byl neobyčejně krutý k podřízeným a servilní k nadřízeným. K vrcholu jeho krutosti patřil rozkaz, kdy již v roce 1945, podle kterého, tedy rozkazu Schernera, byli všichni vojáci nalezení bez písemného souhlasu za linií fronty okamžitě zastřeleni. Stejně tak byli podle jeho rozkazu zastřeleni dezertéři a zbabělci, kteří utekli z předem prohraného boje, anebo ti z vojáků, kteří byli chyceni v civilních šatech. Během Opavsko-ostravské operace na konci dubna 1945 dokonce neváhal postřílit i část svého velitelského štábu, který již nedůvěřoval v jeho vítězství. Udělal to ve chvíli, kdy bylo již zřejmé, že jeho vojska jsou poražena a Ostrava je definitivně pro Němce ztracena a přístup na severní Moravu je tak pro Rudou armádu zcela otevřen. Při pražském povstání vydal rozkaz, aby bylo obyvatelstvo co nejvíce stříleno a používáno jako živé štíty. Tvrdě nechal popravovat všechny německé vojáky, kteří uznali svou porážku a nechtěli pokračovat v nesmyslné válce. A tento statečný a neústupný velitel, jak se rád prezentoval, sám sprostě dezertoval letadlem a nechal svá vojska na pospas nepříteli. Uletěl do Rakouska. Sám se převlekl do civilu a vydával se za sedláka. Jenomže po 10 dnech byl však poznán, zatčen a předán sovětským orgánům. V Sovětském svazu byl 7 let ve vazbě, pak odsouzen k 25 letům vězení. Později mu byl trest snížen na 12 let a v prosinci roku 1954 byl propuštěn na svobodu a převezen do tehdejší NDR. Tam mu nabídli funkci generálního inspektora Lidové armády NDR, ale on tuto funkci odmítl a v roce 1958 mu bylo umožněno odcestovat do NSR. Tam byl ale opět uvězněn a obviněn z nezákonných poprav a dalších trestných činů a byl odsouzen na 4,5 roku do vězení. Propuštěn byl v roce 1963 a až do své smrti žil v ústraní, ale spokojně ze svého maršálského důchodu až do smrti v roce 1973. Byl posledním německým polním maršálem. Žádný jiný voják od té doby nebyl v Německu do této hodnosti povýšen. Tolik ke Krvavému Ferdinandovi. Do půlnoci z 8. na 9. květen, kdy vstoupil v platnost kapitulační akt, postoupily úderné mechanizované jednotky 1. ukrajinského frontu až do Loun a ostatní oddíly tohoto frontu postoupily až do těsné blízkosti hranic předmnichovského Československa. Na Moravě byl zlikvidován německý obranný výběžek u Přerova a Olomouce a místa byla obsazena našimi a sovětskými jednotkami. I po 9. květnu některé německé jednotky odmítaly složit zbraně a snažili se probojovat k Američanům. Poté, téměř až do konce května, trvalo Rudé armádě, než zlikvidovala poslední zbytky německých jednotek. Časně ráno 9. května pronikla vojska 1. ukrajinského frontu ze směru od Slaného a Veltrus do Prahy a území Československa bylo téměř celé obsazené Rudou armádou až na západní Čechy, kde byli Američané, ale k tomu se později také dostanu. Dne 10. května 1945, brzy ráno, dorazily do Prahy i tanky 1. československé tankové brigády, které předešlého dne vyrazily z Litovle. Sovětská vojska zůstala v Československu do listopadu 1945, dokdy fakticky zlikvidovala jednotlivé skupinky německých zběhů a zároveň odminovávala
cesty, železnice i další infrastrukturu. Rudá armáda odešla na rozdíl od armády Spojených států, která z Německa již nikdy neodešla a dodnes tam má ohromné základny a velmi vysoký počet vojáků. I toto je fakt, který vypovídá o postoji těchto států k těchto dvou států k suverénnímu státu, například Československu a Německé spolkové republice. A nyní, na závěr povídání obojích na našem území, se musím zmínit o průběhu pražského povstání, abych poté zakončil úsek druhé světové války na východní frontě berlínskou operací Rudé armády. Pražské povstání se připravovalo delší dobu. Již za okupace vznikla ilegální Česká národní rada, přesněji bylo to v únoru 1945, ale již dříve na troskách domácího odboje, který i zásluhou jednak nastrčených infiltrátů a jednak i zradou původních odbojářů, byl nacisty v podstatě rozprášen, vznikaly nové odbojové organizace. Tak například od podzimu 1944 působila na Moravě Rada tří. Komunistický odboj byl po likvidaci třetího ilegálního ústředního výboru KSČR rozptýlen a na přelomu let 1944 a 1945 došlo ke sformování čtvrtého ilegálního ústředního výboru. V České národní radě při jejím ustanovení byli tito lidé. Předsedou byl profesor Albert Pražák, generálním tajemníkem Josef Kubát a předsednictvo České národní rady tvořil Josef Smrkovský z KSČ, Josef Kotrlý z ČSSD, Jaromír Kafka, ten byl z hnutí zemědělců, Otakar Machotka z České strany národně sociální a dále pak Vilém Šafr z České strany lidové. Při zasedání ilegální České národní rady se z pléna zúčastnilo 25 dalších zástupců odbojových skupin. Lze tedy říci, že Česká národní rada zastřešovala všechny tehdejší působící politické strany a odbojové skupiny. Jak známo, pražské povstání začalo 5. května tím, že Česká národní rada vydala prohlášení o konci protektorátu a o převzetí vládní a výkonné moci. Na podporu nejdříve v Praze, ale i v dalších městech protektorátu probíhaly demonstrace, které ale brzy přešly do ozbrojeného odporu. Česká národní rada byla fakticky od počátku roku 1945 podporována jak západní, tak i východní složkou českého protinacistického odboje, včetně londýnské exilové vlády a vedení KSČ v Moskvě. Cílem působení České národní rady bylo zejména vytvoření podmínek pro rychlé osvobození ČSR od německé nadvlády, dále pak minimalizace válečných škod a především zabránění uskutečnění německého plánu ARLZ, což bylo naprosté zničení průmyslových, výrobních a dalších objektů potřebných pro poválečný rozvoj státu. Povstání vypuklo v době, kdy se do Čech stáhla milionová armáda maršála Schernera, která utíkala před Rudou armádou. Schirner měl rozkaz udržet se v Čechách co nejdéle a z Prahy vytvořit město pevnost. Současně začal s aktivitami i Karl Hermann Frank, který se snažil zachránit si život tím, že vedl s protektorátní vládou v čele s prezidentem Háchou rozhovory o nenásilném převzetí moci, přičemž Hácha usiloval o vznik Českomoravské republiky a moc měl převzít kolaborant Richard Bienert. S tím ale nesouhlasila právě Česká národní rada, která prosazovala, aby na území protektorátu vznikaly revoluční národní výbory a převzetím moci byl pověřen doktor František Krása. Prvotním podnětem pro vznik povstání bylo oznámení vydané 4. května 1945 protektorátní vládou o zrušení nařízení o dvojejazyčném úřadování, dvojejazyčných nápisů
a zároveň byl zrušen příkaz o zákazu vyvěšování československých vlajek. Protektorátní vláda vydala pokyn, aby se na úředních budovách vyvěsily opět naše vlajky a úřadovalo se pouze v češtině. Hned poté, po tomto prohlášení, se celá Praha zbavovala německých vývěsních štítů, nacistických vlajek i portrétů Adolfa Hitlera a ve městě zavládlo nadšení. Kolaborant Bienert se snažil dostat do rozhlasu i za pomoci policejní jednotky, ale ta v budově narazila na odpor německých vojáků, kteří tam vznikli dříve. Došlo k boji a český rozhlas začal volat o pomoc. Bienert, když se nepodařilo vystoupit v československém rozhlase, vnikl do budovy pražského místního rozhlasu, kde chtěl vyhlásit kolaborantskou republiku. Ale ani to se mu nepodařilo a byl zatčen Pražským národním výborem, který ho předal České národní radě. A před poledenem 5. května hlásil pražský pouliční rozhlas toto. Českoslovenští občané, Hitlerovo Německo je rozdrceno. Třetí říše přestala existovat. Pryč s válkou. Všichni ihned zastavte práci. Nikoho nesuďte. Nikdo nesmí trestat, ať Čecha nebo Němce. Na to jsou lidové soudy. Varujeme všechny Němce před jakýmkoliv zakročením. Česká policie, české četnictvo, vládní vojsko a jiné útvary uposlechnou bezpodmínečně pokynů národních výborů. Kdo tak neučiní, je zbabělec a zrádce. Stojíme neochvějně za československou vládou. V poledne 5. května pak předal primátor Prahy Alois Říha vedení magistrátu do rukou zástupců Národního výboru Praha a České národní rada poté vydala prohlášení. Řízením československého rozhlasu byl pověřen Otakar Matoušek. Jenomže to se již v Praze střílelo. Německá okupační správa zcela ignorovala opatření protektorátních úřadů a České národní rady a němečtí vojáci začali střílet do lidí, kteří vyvěšovali československé vlajky, přetírali německé nápisy nebo je schazovali na zem. První výstřely padly, když vylétl z okna pražského domu obraz Hitlera a lidé po něm začali dupat. A pak už se střelba ozývala po celé Praze. A začali umírat první Pražané. Československý rozhlas a po něm i pražský pouliční rozhlas začal volat o pomoc. Nebudu opisovat ono známé volání, předpokládám, že ho znáte všichni. V 17:30 v podvečer vysílal městský rozhlas výzvu příslušníků německých ozbrojených sil v německém jazyce, aby složili zbraně, že válka je u konce, a dále, aby neprolévali zbytečně krev. Některé jednotky Wehrmachtu, jejichž příslušníci již měli také války plné zuby, skutečně zbraně odevzdali. To však v žádném případě neudělali příslušníci Waffen-SS, kteří začali zuřivě útočit na povstalecká centra s cílem pozabíjet ještě co nejvíce Čechů. Jejich útoky směřovaly na staroměstskou i novoměstskou radnici, na novou ústřední budovu a začal boj v budově československého rozhlasu. Povstalci moc dobře věděli, že se k Praze blíží veliká a mohutně vyzbrojená Schernerova armáda a že proti ní nemají pražádnou šanci. Proto v noci z 5. na 6. května vyrostlo v Praze za pomoci zhruba 100 000 obyvatel Prahy na 2000 barikád přes noc. Jejich obránci však měli k dispozici většinou jen pušky, několik lehkých kulometů, granáty a pár pancéřových pěstí. Povstalcům, kteří již začali bojovat s prvními jednotkami německé armády, které do Prahy dorazily, se dostalo nečekané pomoci od vlasovců, kteří byli vyzbrojeni i těžkými zbraněmi a zahájili i hned tuto noc boj s Němci. Vlasovci, správně ruská osvobozenecká armáda,
byla organizace několika vojenských jednotek složených z ruských zajatců, kteří stáli na straně nacistického Německa a dobrovolně či z donucení bojovali proti stalinistickému režimu v Sovětském svazu. Vojáci této jednotky byli všichni zverbováni v zajatických táborech, kde dostali na vybranou. Buď vstoupí do ROA, tedy ke generálovi Vlasovovi, anebo budou okamžitě popraveni. Někteří stateční ruští zajatci raději nežli zradu zvolili smrt. A také se jí v ohromné většině dočkali. Ti zbabělejší, anebo ti, kterým se nechtělo umírat, vždyť to byli většinou mladí chlapci, zvolili ROA, tedy Ruskou osvobozeneckou armádu. Generál Andrej Andrejevič Vlasov. Co o něm říct? Bojoval v Rudé armádě a velel druhé úderné armádě u Leningradu, kde měl za úkol bránit předpolí města. Po masakru s velkou německou přesilou byla jeho armáda zničena a sám Vlasov se pokusil uprchnout k partizánům v přestrojení. Jenomže ho zradil starosta ruské vesnice, u kterého Vlasov hledal možnost přespání a Vlasov byl nacisty zajat. Jako partizán měl být okamžitě zastřelen a proto už před namířenými samopaly zvedl ruce a lámenou němčinou prohlásil: nestřílet, jsem generál Vlasov. Dostal se do zajetí. Stalin považoval všechny zajaté důstojníky za zrádce, kteří zasluhují trest smrti. Tvrdil, že sovětský důstojník by měl bojovat do posledního náboje, který by měl pak použít pro sebe. Proto si Vlasov v zajetí uvědomil, že se do Sovětského svazu vrátit nemůže, a protože byl vášnivým vlastencem, ale zároveň odpůrcem Stalina, souhlasil s vytvořeným ruské osvobozenecké armády, za jejíž pomoci nejprve bude pomáhat Němcům, ale ve vhodném okamžiku se obrátí proti nim, aby nastolil v Rusku nestalinistický režim. Vlasov po neshodě s Českou národní radou při pražském povstání se svými jednotkami odešel a chtěl se dostat do zajetí k Američanům. Dne 9. května došli Vlasovci až do jihočeské vesnice Lnáře, kde se hodlali dát zajmout. Téhož nebyl zajat i Vlasov. Američané mu nabídli možnost útěku, ale Vlasov odmítl. Většina Vlasovců se do amerického zajetí dostala, ale ti je nakonec stejně vydali do Sovětského svazu. Naposled většina z nich byla buď popravena, nebo uvězněna v zalážalářích a gulazích, kde pomřeli. Lze říci, že z Vlasovců přežilo skutečně jen několik jedinců. Vlasova Američané vydali 12. května 1945 Rusům. Byl odvezen spolu s dalšími 11 vyššími důstojníky do Moskvy. Tam byl souzen a 2. srpna 1946 byl i s ostatními odsouzen k trestu smrti a oběšen. Sám několikrát žádal Stalina, aby mu umožnil popravu dle vojenských zvyklostí, tedy zastřelením. Ale Stalin odmítl a stejně jako všichni odsouzenci k smrti v Norimberku, byl i Vlasov oběšen, což je potupná smrt. Jen malý dodatek. Ještě v dubnu 1945 se Vlasov oženil a spolu s manželkou byl zajat, souzen a spolu s ní byl i popraven. Ale zpět k pražskému povstání. Jak jsem řekl, hned noci na 6. května pomohli Vlasovci povstalcům a bez jejich pomoci by povstání bylo hned této noci potlačeno. Následující ráno 6. května začala německá letadla bombardovat Prahu a kobercové bombardování nenastalo jenom proto, že naprostá většina německých letadel byla zaměstnána bojem s Rudou armádou, ale i tak bomby napáchaly mnoho škod. Dopoledne do města pronikly německé tanky a na barikádách se tvrdě bojovalo. Protože se tankům mnohdy nedařilo projet, na rozkaz Schernera nacisté použili, a to i ženy a ti jako živé štíty. Páchali ale i další a zbytečná zvěrstva. V několika pražských čtvrtích začali bezdůvodně vraždit všechny, koho pochytali. Ženy,
Děti, muže, starce, babičky, všechno jedno. Stříleli všechny jako zběsilí. Nejhorší zvěrstva páchali v oblasti Krče a Pankráce, kde povraždili 173 lidí. Dne 7. května se do povstání aktivně zapojili i příslušníci protektorátního vojska, kteří přivezli povstalcům velký počet zbraní a munice. Téhož dne se opět rozhořely tvrdé boje o staroměstskou radnici, která byla napadena německými obrněnci, a ty obrněnci stříleli zápalnou municí. Část radnice spála. Boje na barikádách pokračovaly. Poté se povstalcům podařilo ukořistit i těžkou vojenskou techniku, včetně obrněných vlaků, což byla velmi významná pomoc v boji. Pražané spoléhali na pomoc Američanů, kteří 6. května osvobodili Plzeň. No, osvobodili. Pravda je taková, že ji pouze převzali do své správy, protože Plzeň byla osvobozena od nacistů již předtím našimi partizány. Americká armáda však musela zůstat na předem stanovené demarkační linii. O této záležitosti se v současné době hodně hovoří. Zatímco se neustále omílá, že kdyby Stalin povolil Petnovi vjet do Prahy, že nemuselo padnout tolik lidí. Ale již se nemluví o tom, že Rudé armádě nebylo povoleno americkou stranou přesně totéž v Německu, kde Rusové žádali o povolení vstupu za americkou demarkační čáru, aby mohli zničit německé jednotky. Povoleno jim to nebylo a Němci se pohodlně dočkali amerického zajetí. A dokonce důstojníkům Američané ponechali jejich ostře nabité osobní zbraně. Tak proč by to měl Stalin povolit tady? Navíc, po vstupu do Plzně 6. května by se Američané museli přeskupit do bojové formace, což by zabralo nejméně den. A pak by trvalo opět den, než by se pomalu jedoucí tankové kolony dostaly do Prahy, takže by se tam dostali s největší pravděpodobností až 8. května. A Rudá armáda dorazila 9. května ráno. Není totiž vyloučené, že by se Schernerova armáda a především Waffen-SS bránili i Pettonovi. Navíc, zatímco Rudá armáda na pochodu na Prahu musela svádět tvrdé boje, a to i letecké, Američané mohli, což jim demarkační smlouva nezakazovala, poskytnout Praze letecké krytí, aby Němci nemohli bombardovat město. Proti německým letadlům bombardujícím Prahu ale nevzlétlo jediné americké letadlo. Proč? Přitom Američané klidně létali na naše území a hloubkovými nálety ničili lokomotivy, vagony, ale i koleje a mosty, i když v březnu a dubnu 1945 již bylo naprosto zřejmé, že nacistické Německo válku prohrálo. Tehdy jim nějaká demarkační linie nevadila. Stejně tak jako při březnových a dubnových bombardování našich průmyslových objektů. To říkám jenom pro objektivitu. Dnes se o této záležitosti opět jenom lže. A jsme v noci ze 7. na 8. květen. Vlasov jednal s Českou národní radou, která jeho podmínky nemohla přijmout. A to, tyto podmínky byly v tom, že Vlasovovi bude umožněno přejít do zajetí Američanům. A tak Česká národní rada to nemohla připustit a tak Vlasovci Prahu opustili a vydali se na jich Čech. Přitom v jedné vesnice po cestě, v jednu vesnici z poloviny vyvraždili jen tak, pro nic a nic. I to byli Vlasovci. Povstalci tak přišli o významnou pomoc, kterou alespoň v menší míře nahradili partizánské jednotky, které dorazily ze všech koutů republiky Praze na pomoc. Této noci se na útok připravovali i Němci, kteří již věděli, že v Remeši generál Alfred Jodl podepsal bezpodmínečnou kapitulaci, která měla nabýt účinnosti 8. května ve 23 hodiny středoevropského času. Maršál Schirner věděl, že jediným možným řešením bylo dostat co nejvíce vojáků do amerického zajetí. K tomu však potřeboval volný průchod Prahou, ale ta mu v tom bránila.
V časných ranních hodinách 8. května začal mohutný útok na Prahu za použití tanků, těžké techniky i za pomoci pěšáků. Od rána bylo ostřelováno sídlo povstání, staroměstská radnice, a nekontrolovatelně hořelo její novogotické křídlo. To potom, po ukončení bojů, muselo být strženo a již nikdy nebylo obnoveno. A Němci pokračovali v masakrech civilistů. Ve městě se rozhořely prudké boje, při nichž obránci hojně využívali ukořistěné pancéřové pěsti, kterými zničili mnoho tanků a obrněných vozidel. Přibývalo padlých. Od dopoledních hodin také probíhalo jednání mezi Českou národní radou a zástupci německé armády, jejíž výsledkem bylo, že v pozdních odpoledních hodinách téhož dne byly zastaveny boje. Jednotky Wehrmachtu podepsali kapitulaci a byl jim umožněn volný průchod z Prahy. Začal i masivní útěk všech německých okupačních úředníků, byly opuštěny správní, soudní, policejní a další německé okupační úřady, organizace a instituce a z Prahy se valil k Američanům i proud německých civilistů, převážně z řad okupační správy. Tato dohoda, která umožnila německé armádě a části německého úřednictva opustit bez odporu Prahu a tím se vyhnout odpovědnosti za zvěrstva napáchaná za 6 let, se po válce a především po roce 1948 nelíbila novým představitelům státní moci a velitel pražského povstání generál Karel Kutrvašer byl za ní odsouzen v roce 1949 na doživotí. Inu, prapodivné jsou někdy osudu, ne, cesty osudu, že? Jednotky, bylo mu vyčítáno, že povolil průchod Prahou a nezabraňoval Schernerové armádě a nebojoval s ní. Jednotky Waffen-SS však kapitulaci nepřijali a pod velením SS Gruppenführera Karla von Picklera pokračovali v boji. Bylo 9. května, kdy v časných ranních hodinách vjeli do Prahy první sovětské tanky prvního ukrajinského frontu maršála Ivana Koněva. I hned začaly boje mezi rudoarmějci a posledními zbytky německého vojska, především SSáků, kterým se nepodařilo z Prahy uniknout. Z větší části to byli příslušníci 2. SS Panzer Division Das Reich a 44. Waffen-SS Panzergrenadier Division Wallenstein a bojovali urputně. Zároveň byla Praha v součinnosti povstalců a rudoarmějců čištěna od fanatických německých ostřelovačů, kteří byli ukryti a zabarikádování ve vyšších patrech budov či ve střechách a stříleli jak sovětské vojáky, tak i české civilisty na ulicích, jakmile je jenom spatřili. Tento útok na ty nejhorší fanatické nacisty, mnohdy se jednalo i o velmi mladé naverbovance, vyvrcholili na některých místech stejně krutou odplatou, jak na těchto snajprech, tak i na německých nejhorších civilistech, o kterých lidé věděli, že stáli za mnohou smrtí českých lidí, ale také na českých kolaborantech. Tak například skončil rukou povstalců kolaborantský novinář Alois Kříž, který byl fanatickým stoupencem nacistů po celou dobu okupace a na jejich straně bojoval se zbraní v ruce v bojích o československý rozhlas. Po zásluze byl v roce 1947 odsouzen za vlastizradu a popraven. Jiný zase dav umlátil pro nacistického režiséra, který stál za mnoha zatčením českých herců a tvrdilo se, že byl i za smrtí Jesenské. Tyto excesy po nějaké době ustaly a všichni provinilci, ať už německé národnosti nebo čeští kolaboranti, byli předáváni soudní moci a posléze souzeni a trestání. I hned po příjezdu sovětských tanků, a to ještě i v době, kdy se bojovalo a probíhaly vyčišťovací akce po pražských domech, vítali šťastní Pražané rudou armádu, přičemž především děvčata házela na projíždějící tanky a obrněnou techniku rozkvetlé šeříky. A tyto fotografie pak oblétly celý svět
a Šeřík se stal po dlouhá léta jedním ze symbolů osvobození Prahy. Až po frašce v roce 1989 se tento nádherný symbol vděčnosti zcela úmyslně potlačoval a dnešní mladá generace o symbolu míru v Praze v rozkvetlých Šeřících již neví vůbec nic. Na průběhu pražského povstání a jeho interpretaci jasně vidíme, že si každý režim ohýbá historická fakta po svém, a to je velmi zlé. Zatímco minulý režim zcela pomíjel velmi významnou pomoc vlasovců s jejich těžkými zbraněmi, bez které by bylo Němci pražské povstání potlačeno i v zárodku, současný režim zcela pomíjí význam tehdejší KSČ, která za povstáním stála a prakticky úspěch povstání připisuje jenom vlasovcům. Pravda je uprostřed. Bez pomoci vlasovců by velení povstalecké Prahy mělo veliké starosti. Ale podle těch historiků, kteří se nenechávají ovlivnit politickými trendy, by pokračoval boj i bez vlasovců. Ovšem i oni přiznávají, že by obětí na pražské straně bylo mnohem více. Pravdou ovšem je i to, že vlasovci po odchodu z Prahy, a to už jsem jednou říkal, vybili jednu menší obec jako mstu za neuskutečnění jejich požadavků. Současný režimem zcela ovlivnění historikové nikdy nezapomenou zdůraznit, že převážná většina vlasovců byla buď i hned popravena, nebo ostatní skončili v gulazích. Je to pravda. Ale musíme si uvědomit, že pro Sovětský svaz byl jak generál Vlasov, tak i jeho nacisty navrbovaní vojáci zrádci. A podle toho s nimi bylo naloženo. Inu, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Pražské povstání bylo největší bitvou druhé světové války svedenou Čechoslováky, a to musíme mít na paměti. Žádná naše vojenská jednotka v zahraničí takhle masivní bitvu nesvedla jako Pražané při pražském povstání. Na straně povstalé Prahy bojovali čeští povstalci, příslušníci ruské osvobozenecké armády, tedy vlasovci, a v závěru i Sovětský svaz. Protivníkem byla končící třetí říše. Velitelem na naší straně byl zmiňovaný generál Karel Kutovašer, dále pak již dnes zcela zapomenutý František Slunéčko, což byl český generál, legionář první světové války, člen obrany národa, vedoucí ilegální vojenské skupiny Alex a vojenský velitel Čechů při pražském povstání. Zcela zapomenutý František Slunéčko žil od roku 1939 ve velmi přísné ilegalitě, protože mu hrozila po celou okupaci smrt. Brigádní generál František Slunéčko byl 25. května 1945 ustanoven prozatímním a 25. října 1945 oficiálním velitelem prvního armádního sboru v Praze a byl povýšen do hodnosti divizního generála. Po dosažení důchodového věku odešel k 1. červnu 1946 do penze a jako mnoho ostatních velitelů pražského povstání i on čelil různým obviněním a soudům. Ačkoliv nebyl nikdy odsouzen, po propuštění z vyšetřovací vazby státního soudu byl v roce 1950 degradován na vojna v záloze a roku 1951 byl nuceně vystěhován z Prahy do Branžeže poblíž Měchova hradiště. Do Prahy se směl vrátit až v 60. letech po uvolnění režimu. Zemřel 10. prosince 1963 v 77 letech v Praze. Za své zásluhy byl v roce 1998 Havlem vyznamenán in memoriam řádem Bílého lva a byl rehabilitován a vrácena mu byla vojenská hodnost. Ale vraťme se k souhrnu pražského povstání. Velitel vlasovců přímo v Praze nebyl generál Vlasov, ale jeho poboční generál Sergej Buňačenko, který byl stejně jako Vlasov 1. srpna 1946 v Sovětském svazu oběšen ve věku 43 let. Posledním velitelem Prahy byl nakonec maršál Sovětského svazu Ivan Koněv.
Na německé straně velel Karel Hermann Frank a Rudolf Tusén. Frank byl dne 22. května 1946 pro zločiny proti našemu národu oběšen ve věku 48 let. Tusén byl německý generál, který v Praze podepsal kapitulaci. Jakmile ji podepsal, byl zatčen a odsouzen na doživotí, mimo jiné za vraždy civilistů při pražském povstání. Ve vězení však Tusén podepsal spolupráci s STB, což mu umožnilo ve vězení malovat skvělé obrazy. V roce 1961 byl propuštěn, odjel do Německa, ale zdali podával STB nějaké informace, se neví. V roce 1968 v Německu zemřel, když až do své smrti pobíral vysoký generálský důchod. Na straně povstalců bojovalo 300 tisíc bojovníků, ale 100 tisíc lidí stavilo barikády. Zpočátku se bojů zúčastnilo i 18 tisíc vlasovců. Na německé straně bojovalo 40 tisíc mužů. Ztráty na naší straně byly vůči Německům ohromné. V bojích zemřelo 2898 povstalců české národnosti, 663 jiné, neboť při povstání bojovali například i Francouzi, kteří utekli z vězení, a další národnosti. Dále zahynulo na 300 vlastovců a zemřelo i 692 rudoarmějců při osvobozování Prahy. Z toho 30 rudoarmějců bylo zastřeleno německými ostřelovači, přičemž tomu nejmladšímu ostřelovači nebylo ještě plných 14 let. Po chycení byl polit benzínem a upálen, protože u okna domu zastřelil nejméně 10 lidí. Na německé straně zahynulo 1000 vojáků. Povstáním v Praze skončila druhá světová válka v Evropě i ve světě, ale s jedinou výjimkou, a tou byla americko-japonská válka, ke které se také samozřejmě dostanu. Ale my se nyní musíme ještě vrátit poněkud v čase, protože na závěr líčení průběhu druhé světové války jsem si nechal závěrečnou operaci sovětské armády, a to byla berlínská operace. A tak se na ní podíváme, i když ji dnes úplně celou jistě neprobereme. Již v listopadu 1944 vypracovalo sovětské vrchní velení plán válečných operací na rok 1945 v Evropě. Termín zahájení operací byl stanoven na 20. leden 1945. Hlavní cíl byl zřejmý – srdce Třetí říše, Berlín. Vzhledem k obtížné situaci v Ardenách, kde Wehrmacht podnikl překvapný a mohutný úder proti americké armádě, která musela ustupovat za velikých obětí, a po žádosti představitelů spojenců o odlehčovací ofenzivu na východě, která by vázala německé jednotky, aby se nemohly přesunovat na západní frontu, Stalin rozhodl, že spojencům vyhoví a útok na Berlín začne dřív. Při tomto rozhodnutí hrál velkou roli i fakt, že pokud by spojenci bitvu v Ardenách rychle vyhráli, mohli by být v Berlíně dříve než Rudá armáda. A to nemohl, ale ani nechtěl Stalin připustit. Jednak z důvodu poválečného vlivu v Evropě a za druhé, že Sovětský svaz nesl hlavní tíhu války s nacistickým Německem a svedl s ním mnoho gigantických bitev. Třetím důvodem byla i mezinárodní prestiž Sovětského svazu jako faktického vítěze druhé světové války. Součástí útoku na Berlín byla i již zmiňovaná Vyselsko-Oderská operace, která Rudou armádu přiblížila pomalu na dostřel Berlína. Ještě před vlastním zahájením přímé bitvy o Berlín se konala od 4. února 1945 velmi důležitá Jaltská konference hlav Sovětského svazu, Spojených států amerických a Velké Británii. Na této konferenci se velmoci dohodli na demilitarizaci Německa a jeho rozdělení na 4 okupační zóny. Byly zde i vymezeny linie setkání sovětských armád a vojsk západních spojencům. Ale hlavním a v té době utajeným důvodem Jaltské konference bylo na dlouhá poválečná léta rozdělení světa na sféry vlivu, především mezi Sovětským svazem a USA. Tuto tajnou dohodu, kterou neprojednávali hlavy států sami, nýbrž jejich sekretáři, pak v podstatě obě velmoci dodržovali i po dobu studené války až do rozpadu Sovětského svazu, kdy USA prakticky převzali moc
nad celým světem. Navíc, když se v rozpadném Sovětském svazu a jeho hlavním nástupcem Ruskou federací zmocnil zrádce všech Rusů Boris Jeltsin, který se významnou měrou zasloužil o ohromný společenský i ekonomický sešup Ruska. Až nástupem Vladimíra Putina do funkce prezidenta se světový význam Ruska začal opět zvedat, takže dnes je Rusko opět jednou ze tří největších světových velmocí vedle USA a musíme počítat i Čínu, která je prakticky dnes nejvýznamnější mocností světa. Již tehdy v Jaltě věděli představitelé obou velmocí, že Velká Británie ze své velmocenské pozice přímo strmně padá a pozdější vývoj světové politiky dal oběma vůdcům za pravdu. Ale vraťme se do Jalty v roce 1945. Tam mezi spojenci nepanoval jednotný názor na další pokračování válečných operací proti Německu. Všichni sice věděli, že Německo je prakticky poraženo a věděli to i představitelé nacistů, ale stále ještě Německo disponovalo ohromnou vojenskou silou. Velký komunistobijec Churchill, stejně jako Patton a další američtí generálové chtěli prosadit obsazení Berlína anglo-americko-francouzskými vojsky. Vrchní velitel spojeneckých západních vojsk v Evropě Eisenhower předpokládal, že se Němci budou moci udržet hlavně na jihu a v oblasti Alp a nevylučoval, že by v případě naprostého nezničení jejich vojsk mohli vést časově neomezenou a velmi nebezpečnou partizánskou válku. Proto navrhl útok spojenců na Drážďany a setkání se sovětskou armádou na Labi, čímž bude německé území fakticky rozděleno. Eisenhower, stejně jako generál Bradley, nechtěl překračovat vymezenou demarkační čáru, kterou vymezili vůdcové velmocí, aby později nemusel získané území Sovětům vracet. Toto rozhodnutí Eisenhowera, který v podstatě odmítl se Sověty závodit o dobytí Berlína, patří dodnes mezi nejkontroverznější v celé válce a je dodnes mnohými především západními historiky a politiky kritizováno. Ještě v Jaltě po výsledku jednání zaslal Stalin maršálu Žukovovi depeši, aby přerušil odpočinek u velmi unavených armád a do 48 hodin připravil útok na Berlín. Ale o něm si budeme povídat opět až příští týden.